Praskání zapálené svíčky, vůně teplého čaje, za oknem padající sníh. Ideální zimní čas láká k začtení se do knihy a ponoření se do smyšlených příběhů. Já teďka čtu knížku Šifra mistra Leonarda od Dana Browna. Je hodně napínavej, takže mě to baví, že u toho člověk vydrží fakt dlouho. A člověk to prožívá s tím hlavním vyšetřovatelem, snaží se zjistit, kdo je vrah, snaží se to nejlépe zjistit dřív než on. Adéla Špiříková si čtení knih spojuje hlavně se zábavou, ale i získáváním informací a vzděláním. Podle odborníků četba zároveň hraje důležitou roli při vývoji mozku a zlepšuje emoční inteligenci. Že člověk se vcíťuje do těch hrdinů, tak se dokáže vcíťovat i do věcí, které skutečně nepozná zo svého vlastného života. A tím pádem může získat schopnost třeba chápat druhého, vědět, zareagovat v situaci, která mu třeba z něj je úplně známa z jeho vlastného života. I přes všechna pozitiva, které čtení knih přináší, čtou Češi čím dál méně. Podle posledních průzkumů Národní knihovny a Ústavu pro českou literaturu Akademie věd České republiky Češi přečtou necelých 10 knih ročně. Před 5 lety to přitom bylo o 2,5 knihy víc a v roce 2010 Češi přečetli až 17 kusů. Přivést lidi zpátky ke čtení se snaží autoři i nakladatelé pořádáním knižních festivalů. V Brně se letos poprvé konal dvoudenní festival a jarmark knihy v Brně. Není tady ta platforma, která by knižní tituly nějak prezentovala. Jsou tady dva velké festivaly, jeden v Praze, Svět knihy, a jeden Havlíčkově v Brodu, ale ne v Brně. Cílem uspořádání je také podpora četby, která v dnešní době bohužel stále klesá. Akci uspořádalo nakladatelství Press společně se dvěma největšími brněnskými knihovnami. Na návštěvníky tu čekala řada workshopů, přednášek a setkání s autory. Knihy od desítek nakladatelství pak lidé mohli koupit za zvýhodněnou cenu. Pro Muni TV Nikol Odorová a Monika Rybníčková.